znamená jako, že jsme živi. Jo. Mm-hmm. Tak počkej, máš to bude tak teď. A máš zakázáno říkat slovo holčičky. Už to nemůžu slyšet. Ahoj, holčičky! Kolik máme lidí, řekni, až budeme 500. Dobře. Do té doby budete mlčet. Ne, ne. Ale tak zatím bychom mohli vytáhnout nějaký městičky, do kterých si to za chvilku navážíme, ne? To pojedeme tak od boka, ne? 500. 500, tak dobře. Tak, holky. Já to nesmím říkat, Ornella to nemá ráda. Mám tady vlastně svoji skoro sousedku, protože no. Jsem zjistila, že Ornella bydlí v vesnici ode mě. A Ornella tvrdí, že umí vařit. Ale máme se svůj recept. Ano, který je dokonce tady napsáno akátku. A představte si, ona nemá složku na recepty, takže se obávám, že to pak spálí po mém odchodu. Ne, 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 já mám takový sešit, kam mi psala babička recepty, ale jakože nemám tady z těch diváků, takže já si to založím na babičiných receptů. Takže se první, kdo ti to přines? Ano. Poslední to jako asi znají z hlavy, ale já jsem ráda, že to mám. Aha. Samozřejmě vám tohle napíšeme pak, potom živák, a budeme dělat creme rola. Ano. Proč creme rola? Protože je strašně miluju a je to vlastně recept, který je docela rychlej a nepotkala jsem člověka, který by řekl, že nemá rád. Jak ti to napadlo? Nebo kdo ti to naučil poprvé? No, naučila jsem se to sama, kde jsem si to vlastně vyčetla z knížky po popový mámě. Protože ty tady máš i úžasnou věc. Pytlíčky. To jsou pytlíčky na paniny, ale ty tady máš nějaký starožitný. No de facto jo, starožitný pytlíčky, které jsou po popový mámě. Kde se to dá koupit tohle? Nevíš. Já si myslím, že to se doma prodává, no. Takový jako vyleštěnější. Ne, to je super. Takže jak jsou starý? No tak 60 let. To je krásný. Jinak velký samozřejmě si budete moc za chvilku ptát na všechno. A my jdem teda pomalu na to, takže ty si takhle odpočívej a hodně diktuj. Jo, počkej, já mám ten papírek, tak počkej, takže mi diktuj. To vybrý ocet. Nějak určitě vydnej váhu. A první věc, kterou si uděláme, je, že si navážíme ty ingredience. A budeme to, můžu to všechno rovnou mrdat do jedné mísy, jo? No ne, a tu mouku musíme prosit. Aby prosit, vlastně, jo. Ano, aby to bylo takový jako vláčnější, aby jsme nadejchali. Já jsem tohle nikdy nedělala, já jsem tu mouku nikdy neprosejbala. No ale ona to dělá hodně, fakt. Fakt, je to takový fakt jako nadejchanější, jak kdybys tam prostě dala, nevím, nic kypřícího prášku třeba, nebo tak. Nevěřila jsem tomu, dokud jsem jako si to nevyzkoušela a viděla ten rozdíl. Takže kolik mouky, prosím tě? 350 gramů hladký mouky. Pepi, klidně, vy si tam máme nějaký první dotaz, asi nás teď konfine, všichni jenom zdravěj. Přesně tak, teď vás tady všichni zdravěj. No. Na tebe, já jenom tady ještě jenom řeknu, já mám takový fígo, že oni prostě ten recept je samozřejmě takový pomalejší, jo. Ale jelikož máme jako mikrovlnku, tak prostě to máslo, než úplně změkne, že jo, bychom tady byli prostě tisíc let, tak dej to do mikrovlnky. Dělám to taky. Dej to tam. Ale samozřejmě kuchařky doopravdický tohle nedělají. Protože prej to je lepší, když to opravdu toho zapracuješ nějakou rukama, ale dělám to. No, ale jako nemusí to být jako úplně dotekutá, stačí, když to jako povolí. Takže vlastně je to jenom takový malý švind. Malý tak. Tak. Jo, a taky zajímavá věc je, že v tom těstě není žádný cukr. Protože ten cukrový nápoj tam je kilo. Takže prosej na mouku, jo? Ano, prosej tu mouku. Co máme za dotaz? Zjistíte nějaký drby, my samozřejmě se odnalovíme spoustu lidí na, teda spoustu věcí na spoustu lidí, takže vám klidně no, vlastně my jsme mohli takový udavači výbor. Tak, mouka je prosátá, co do ní dáme? No, teď tam potřebujeme dát to máslo. Jo, počkej, ale tady je cukr krupice, jsi mi psala. Ale to bude do té náplně, protože vlastně je to taková cukrová náplň do toho. Aha. Proto není cukr v tom těstě, aby jo, to nebylo jakože moc. Takže to je vlastně jako dietní. No, kdyby si jedla to těsto, tak jo. No, takže. Dloubek. Jo, ale nejdřív my musíme zpracovat to máslo s tou moukou a pak tam dáme ten žloubek a ocet. Jo, já si ho zatím oddělím. Holky, která z vás je vyšší? Káš? Já nevím. No Ornella, o hodně. Mm-hmm. O hodně? O hodně. Kolik měříš? O hodně. 181. No, já 176. Jo, tak se odpovídám, jsem se lekaři, řekneš 180, že jsem vyrostla. Já jsem se lekla.
Takže máslo teda dám do té mouky a začnu to... Ano, a teď to zpracuj prostě prstičkama a já ti tam zpracuju ten žloudek, ocet a tu smetanu. Ty smetany 100 ml. Máš tady nějaký hrneček, se kterým to odměřím? Ale tady můžu použít toho. Určitě. Jste obě dvě boží, že vím přijde, že si hrozně spolu sednete. Děkujeme. Máme totiž hrozně moc dětí, takže jsme, my už nic neřešíme a jsme takový v pohodě, vej. No a já tam víš, že já mám ten mikrobus, takže jo, ty vole. Můžeme mít na výhledy. No ty pozor, jo, Ornella řídí, já mám tu dodávku, to vy víte, jak já jsem s tím dopadla, že ho jsem nabourala, jenom jsem měla si, fakt. No já to fakt neumím. A Ornella řídí tenhle autobus jako non-stop. Non-stop, no. A já dokonce vždycky dokážu zaparkovat i třeba u staromáku všude. Neuvěřitelně. Ještě mluvíme i stejně. My už nemluvíme stejně. My jsme dvojčata. Jakože by tvoje máma byla moje máma. Nemám si radši mojí mámu. Nebudu komentovat. Máme vůbec skvělý mámy. Tak jdeme dál. Tak, jsem ráda, že budem. Já ti uptám všechno, ty to máš dobrý. Taky nemám úplně normální mámu. Hele, tak co s tím? Jo, tak teď ti tam naliju tu smetanu. A ten žlovek. Ukaž ten detail, to je prostě taková hrozně příjemná věc, jak já to svým bahnem. A proč si tam dává ocet? No, to je zajímavé. No, je to fakt takový težký. A víš to? No, aby ta chuť byla taková drsnější, patrně. My budeme mít drsný krem rolet. No, počkej, kolik je tam to? Já myslím, že tam je další tři, tak jo. Tady. Já jsem nechala i uklidit dneska na příbory, kdybys mi to tady chtěla prozkoumat. Jo, dobrý. Já to nedělala. Já jsem dneska pracovala tak, že jsem ležela u bazénu a jako vyřizovala jsem maily. A hrozně jsem se u té práce dneska upálala. Tak má to žena. Hele, to je hrozně matlaný. No. Doma jakoby oficiálně odpočinou přes tu noc, ale nemusíte se bát, že tam přidám ty trošku vonky. Jsem ti chtěla říct, že rovnou mít to přesypek. A to je v pohodě, já to mám vědět, odzkouším. Tak. No, Ornella je skvělá, názor na vítězství depa nad Amber. Já jsem tu kauzu vůbec nesledovala. Já úplně do detailu ne, ale hrozně jsem mu fandila, protože si myslím, že je to pěkná píča. Já jsem teda fandila Amber, protože holky jsou vždycky chudinky. Prostě já si jenom si legraci, jo? Jo. Je to bohňatá zrovna. Ale už mi taky někdo napsal diagnózu, jako nějakou mám. Protože jsem jí porovná, tý Amber mi napsal nějaký chud. To nevadí. To si nemyslím. Já taky ne. Ty jsi ještě jako nehnala, jako... To ne, já jenom platím těm chlapům. Jo, takže teď, no to už je dobrý, to už no. Je v pohodě. A teď musím si tady připravit to máslo na to pomazání. No a tohle teď podmám teda jako na co? Tady, sem třeba? Jo, no nebo to, já to teda dělám jako trošku na prasáka, protože oficiálně se to má dát prostě třeba přes noc do té lednice, pak si to rozválíš a pak si řežeš takový jako plátečky. Ale to my jako úplně zrychlíme, takže, ale ono je to chuťově úplně stejný, takže... Pohle. A jak tohle namotám na tu trubičku, to tam bude tohle, ty to tam zasekla. Ne, jak to udělám? Teda. Normálně, počkej, nejdřív to musíme pomazat. Tohle pomažeme máslem, aha. A kolem té trubičky, protože ty, vlastně ty kremrole jsou dutý. No, my je pak budeme plnit tím, takže to musíme obtočit, tu trubičku. Jo, takhle, chápu. Tak. Tak jaký to výček? Orny, jak často se vídáš se ségrou Charlotte a jestli ti pomáhá s dětma? No, my jsme takovou dlouhou dobu i jako bydleli a teď se vídáme, no teď jsme se díl neviděli, tak týden, ale jinak je to třeba každý týden, třeba dvakrát. A s dětma mi teda jako úplně nepomáhá, protože je to ještě takový puberťáček. Ale když jako je u nás doma, tak jako jí věřím, ale úplně jsem jí ještě nevypadila s těma dětma, protože jednou jsem jí řekla, jsme bydleli v Karlíně a Quentin byl malý, jsem šla na záchod a říkám, Charlie, pohýlej mi děti, teda děti Quentina,
No a že je favoný kvap na hlavě, že jo, tak od té doby mám tak jo. Respekt. Takhle jo. Ale normálně to dej taky do toho tepla, ať to trošku povolí. Ona je lepší, že jak je tekutý no. A také toto. Kam my to vlastně budeme hned odkládat. A jo, to jsme tamhle. No a ještě vám řeknu takovej fíkl, že no nevím, no, aby si tě rozvadal takovou mačky. Ten papír, jo? No, to je fíkl. Ty vole. A je to dobrý, když i třeba děláte nějaký jako dorty nebo koláče, i když, tak jako se to dá, i do, když je to hluboká forma, tak se s tím nic dělá. Mě nikdy nenapadlo. To je super. A, no, taky to bylo jako, že... Kdo ti tohle řekl, tenhle? To jsem slyšela od nějakého prostě šéfku z práce. Prostě kdo ti naučil vařit? Máma? Táta? Máma je takový uklízecí maniak, takže jsem měla zakázáno doma vařit. Takže vlastně, když jsem se sestěhovala z Pepu, tak jsem si jako začala sama. A předtím třeba u babičky. Jo. Hele, takhle to teda pomažu. Jo. A dávám to sem, jo? Jo. Ty to tam dej a pak to tam dáme to těsto. A děj to tak jako slušně, jo? Jak slušně? Tak nějaký... Ty nevíš, koho jsi pozvala do baráku. Nějaký dotaz? A jaký máte názor na kuchařovou? Jo, to je teď ta kozička s tím... Hele, já jsem prostě jako... Já jsem si to nechtěla nikdy jak moc vyjadřovat. Prostě každý si ten smutek vybíjí nějak jinak. Jako nikomu to není příjemný, já jsem taky úplně rozvod nezvládala, takže já jako určitě proti ní nic nemám a prostě... Já proti ní taky nic nemám, ale myslím si, že má trochu zlej výraz. To má. Má takový drsný oči a on mi přijde, že má takový veselější oči. To ne, on je hrozná svině. Já. No, ale umí se hezky rozvát. Ne, odřejmě to bohatý. No to je hrozně falešný. Pardon. Ale Daniela mám ráda třeba, hrozně. Pozdrav. Jo, počkej, ona je na tom DVTV, nebo předtím byla na ČT, ne? No. Nevím, já bych si ji úplně jako nevybrala, ale jako asi je zajímavá. Ještě, že s ní nemusíme chodit. Počkej, já to vyzkouším. Na prasáka je to zrychlený verzi tak, že si udělám takovou trubičku. Prostě jako hada. Takhle to vemu. Otočit. To nevadí. Jo, ještě by to bylo dobrý, já jsem říkám, to říkáte jako Agu, Agi nebo Agáta? Já paní Hanechová. Ne, protože každý to říká to a já jsem říkala, co se jí líbí nejvíc. Jako Agi nenávidím. Agi nenávidím. Tak mi říká jako... Já jsem to netrefila v tom stories. Já nevím, kdo mi tak říká. Jako já mám asi nejtří Agáto. Agáto, no. Dobře, takže Agáto, dej sem nějaký, prosím tě, vál, nebo nějaký prkín, jo, tam to prkínko. A takhle tohle je to na prasáka, jo? Takhle vypadá to. Už jen z toho stále vypadá. No. To je fakt nádherný odvelo. Jsem věděla, že ty to tady vypadá. Já tě to naučím. Neboj. Tak, dám si sem takhle tu hladkou. A udělám takhle. Takhle. To je dobrý. A tím pádem to, a ještě takhle to jako dorovnám, jo, prstíčkem. To je super. A máme tam první, jo, první trubička. Ono to vypadá jako blbě nejdřív. A když to máte přes tu noc, tak ono je tak tuhý. Tohle, ale musím říct, že i když je to přes tu noc, tak se to kolikrát jako trhá. Mm-hmm. Že já to i dělám radši, když je to takový jako teplejší, jak jsme tam dali to teplý máslo. No a pak tam máte vidět takový jako vroubky. No. Víš, jak se to, no, tak teď to máš takový hladší, jenomže my to budeme pomazávat vajíčkem, takže ono je to fakt hezky lesklý a stejně ty vroubky jsou jako tak jako minimálně vidět, no, takže si to tady, no, na to bude tak, tak máme tady nějaký dotaz? Jo, Orny, tady je strašně moc dotazů na tebe a tvoji mámu, jaký no, teď máte vztah. Ano, ještě jednou. Že je tady spoustu dotazů na tebe a tvoji mámu, jaký teď máte vztah. No, my se od roku 18 nebavíme vůbec a ani mě třeba nepopřála, když se narodili děti, nic. Takže... Asi tak, ale zase ono to bylo s ním takový jako dost o nervy, takže já si vlastně žiju docela jako takovým, nebo naše rodinka takovým klidným životem, takže
nevím, no, jestli je to úplná ztráta. Ale jako určitě mě mrzí to, že vlastně Pepovi rodiče jsou jako po smrti, no a já vlastně, no my nemáme žádnou babičku, nic, hlídání, takže to Agátě hrozně závidím, protože jí máma se mi zdá, že je úžasná babička. Ne, vy jste nejlepší, třídová paní. A hlavně. Musíš se rozvíct s Pepou, pak máš úplnou pohodu. Ale zase, to jsi říkala ty, ne, že Krišpína naučila tvoje máma na noční, když ho hlídala, no a to já jsem úplně říkala. No já bych hrozně potřebovala, nemohla by si prostě vzít Lily a Svena. Jasně, na víkend. Úplně v pohodě, máme miluje děti. Jako fakt. Takže. Hele, a doufám, takhle, že nás sleduje. Prosím. Co vaříš dětem nejčastěji? Já? Ty? No, oni jsou docela vybíraví. Včera ne, nebo předevčírem jsem dělala třeba svíčkou, která se fakt dělala 6 hodin. Jako fakt jsem to dělala zdlouhavě a oni to nechtěli dělat. Jak nejedí děti svíčkou? No, takže asi, nevím, bolonský špagety mají rádi. Já to dělám takový různý, já jsem schopná udělat prostě jako sushi, špagety, českou, tohle jakože jako... Ty sushi děláš, jo? Jo, je to sice taková moser. Jde ti to líp než mě, jsem to jasný. Dobrý. Trošku to jako můžeš jít také ručičkou. No, a už to tam dej. Už jo, takhle hnusný, jo. No, možná takhle tahle, takhle tím prstíčkem to jako můžeš dorovnat. A dej si méně těsta, tohle jako je dost tlustý, tak trošku to jako... To dostáhne. No, dobrý. Hele, to je super! Teď ti fakt... říkám, že to bude jako rychlý. Ty ono... vole, to budu dělat furt a hlavně to je jako co si udělá domácí krevrola. No, víš? To jsou všichni jako lidský, no. Úplně vytřený, jako. Ještě sem dám něco. Když budu někdy někoho zbalit, tak mu dám krémro. Hele, až to ochutnáš. Já nemám ráda jako ty krémy. Hele, já nemám ráda třeba slepý. Já jsem kolikrát měla narozeninový dort. I takový ty dobrý prostě zesavuje a všechno. Hele, a já jsem se kolikrát toho ani nedotkla. Já jsem spíš takový ten čabajkovej typ, jakože slaný maso. Já jsem viděla, jak jsi jedla, prosím tě, ke snídani, ty vole. Špekáčky studený. No, protože my jsme měli výročí s Pepou 11 let. A prostě mám přitáhnout věci, které mám ráda. A já mám ráda špekáčky jako za studena. Takže jsem měla špekáček, kemping. A tak. A v Horoměřicích dělají v té masti odborné rohlíky. Já vím, no, jenže já ty rohlíky nekupuju, aby jsme nebyli tlustý, no. Budeš mít výročí. Jako sama se sebou, tak si koupím rohlíka. Dobrý, jo, tady už jsem povedla. Jo, a trošku zarovnej ty krajky. Musíte úplně to, pojď to, víčko zabrat. Takhle. No, abys to měla hezky. Ono se to totiž, když to je takhle jakoby ucelený, tak ono se to pak krásně stavuje, protože my to budeme stahovat. Jasně. A ono je to dost křehký. Takže když to budeš mít takhle hezky trošku jako vyrovnaný, tak to půjde snáš, jinak se ti, ono je to tak řekný, že si ti dokážou rozpadnout v ruce. Chápu. A kdo jenom čumí a nedělá je, tak opravdu budete litovat. Vaří někdo s náma? To by mě zajímalo. Jo. Tak máte spolu jedna dovolenou a dělat živáky, že by to byla prdel. Taky jsem si, ale bez dětí. Jste super dvojka. Já myslím, že se nám utopili. Tak. A já myslím, že já teda vždycky dělám dvojitou váhu rovnou. No. Takže to doporučuju, až to budeš dělat sama nebo i vy příště, tak určitě dějte dvojitou trojitou váhu. Jak dlouho tohle vydrží, to pečivo? Tohle nevím, protože u nás je to pryč třeba do 2 hodin. No takhle. Ale fakt jak to ochutnáš, tak ono se to fakt rozplývá to a není to nějaký to svěklý ten ale másla, ty hnusný ty deserty. Víš, takový ty hnusný. Já moc jako deserty nevím, ale tohle já mám ráda, ale jak mám to radši se šláčkou vevnitř jenom. Já jsem hrozně ráda, že, jako to po, že to pokořím prostě tady ten tvůj odpor. No uvidíme, no. Ale je pravda. Já mám taky, že nejradši to je možná suchý. No, tak můžeš ochutnat i tu suchou. Ale pravda, že jsem třeba ochutnala to vlastně ve vyhlášení, že jo, cukrání u myšáka a tohle a nikde neměli takhle dobrý. Jako je to, jí samolibí to říct, no to je pořádku. Ale fakt neměli takhle nikde dobrý. Odkud se znáte a jak dlouho? Nevím odkud. My jsme se podle mě poprvé potkali
v tom one klubu, kdy ty ses úplně zbořila. A tak to asi nebylo. A pak, já jsem ji viděla poprvé, jak jsme se tam jako bavili. To bylo asi 15, jo? No jasně. A pak jsme přijeli k tobě do toho bývalýho baráku. A už jim se říkej, jsi ty normální? Rovnoč. Tak jdeme dál. Ne, a já jsem chtěla říct, a dávala jsi mi, furt, jak jsi byla mimo, tak furt si říkala, tady si ve mojí okurku. A teď jsem přišla a první věc co říkala, tady si ve moje nekladaný okurky. Protože já jsem tě dělala úplně posedla. A ty jsi říkala, nakládačky ty, blbá. No a furt, to byla. Já mám ráda okurky, protože větní, no. Ale prostě, Takže známe se dlouho, teda no. Jo, a taky jsme se tam jako dělali jsme takový žhavý scénky a máme i fotku, jsme se políbili a za náma je Leoš Mareš a dělá. No, ale to jsme ještě ani jedno neměli děti, ne? No, jsme měli děti. Jo. A Neviu. Neviu, ne, já z Kršpína a já Quentina. Jo, no, tak to je fakt třeba 10 let, ale. Fakt? No, určitě. Co to letí, vej? To je kráva. Tak nějaký společný vtipný zážitek jiný, kromě tohohle ne, z toho. Ne, já myslím, že bych žádný zážitek říkat neměla. Jo. Tak, dál. Vteřinku. Prosím tě. Čeho? Dobře. Já nevím, kolik toho těsta tam mám dát, já si myslím, že tam toho dávám prostě fakt moc. Dej tam mý, no, má to stáhnout, dej to celý pryč. Jo, nejde to celý, dá se moc. Jestli jste si měli vždycky rádi? No já myslím, že jsme nikdy neměli problém se žádnou válku. A navíc já jsem vždycky, i když jsme se třeba nebyli jako v nějakým kontaktu intenzivním, tak jsem ti vždycky jako fandila. No tak to je dobře. Jsem starší o dost totiž než Ornella. Jo. O dost, veď, kolik je? Já jsem ročník 93, takže 29. Ty krá, kolik je ti vymanželi? 65. A jaký to je? Víte, jaká starý chlapa? No, víš co, my jsme se potkali, když mi bylo 18, takže já těch zkušeností moc nemám. Víte, že starý chlap je strašně smrdí. A no tak to on voní. Jo, tak dobrý. Tak to musím jako já, u mě velkou roli hraje jako vůně člověka. Jak by někdo páchnul, tak konec. Já mi přijde, že ty, jako chlapy od, pardon, teď asi urozím spoustu chlapů, že chlapy od 40 dá, vejš, prostě smrdí jako za tu chlinu. Tak to nevím, tam spatkala, ale je to pravda, že se ty lidi musí jako hlídat, no. Ale Pepa je takovej, že já jsem teda nepotkala takového člověka, že on se třeba sprchuje i dvakrát, třikrát denně. A fakt je jako pintlik na to. Akorát teda jako teď mě poslední dobu, jak teda hodně třeba je s těma mrňatama, když já třeba mám nějaký jednání a tak, tak třeba zapomíná na svý nechty. A já jsem prostě ta, co musí postříhat ty nechty, protože už to nemůžu vidět. A říkám, můžeš tady, ale mě mám chvilku. Ne, prostě nějaký drápy, drákuly, jo. Ale prostě tohle mě začalo teď čtvát, no. Že jako, fuj. Já nesnažím nechty ještě u chlapu, a ještě u starých chlapu. Oh. No počkej, takže určitě tam otázka, jaký jsou naše typy. Takže Agáta má bondatý vikingy. A mně se líbí starší a jakoby tmavý, opálný typy, ale mám tam jako takovou odbočku a pak je to ten typ z těch 365 dní, ten Ital. Vy se líbí ty tmavý. No, mě ne. Ale to je dobře, protože když budeme někde na dovolený, no, tak prostě se nezhádáme ani o teoretickém lovu. To ne, no, protože já bych fakt žádný starý nechtěla, takže ty já ti nechám všechny. Blbá, každý starý člověk se mi nelíbí. Ne, ještě že mu děda je mrtvej, uf. Ty vole, nevím. Babička! Ale takový hrozný bizár je, že vlastně moje babička měla obchody na letišti, takže ona tě zná z letiště, protože jak tam byl ten dřevěný bar, takže se tam prý furt flákala. A pojď s Kubou, Kuba bez toho neodletěla, víš? Ne, to si byla úplně jakože 18, 19, takový. A co jsem dělala na letišti po 18? Když jsi nikam letěla, ne? No, vidíš. No, jo, a vlastně Pepa byl tenkrát vidět s tou svojí ex. A já jsem byla třeba ve druhý třídě, ne? No tak, ve třetí. A oni říkali, no, koukej, to je šikovný člověk, takovýho by ses nikdy měla najít. Kámač. No, nečekali, že to bude. A tak jsem poslušná, že jsem to pak splnila.
Hele, a co třeba babička, jako vadilo jí to, že máš o tolik staršího? Oni jsou vlastně o 10 let. Jako tvoje máma, tvoje táta jsou mladší než tvoji babička. Jo. A to počkej, ale to byly i rodiče, ty jeho ex byly taky, nebo byly stejně starý, no. Stejně starý vlastně. Že Pepa jde vlastně vždycky dál, no. Tak to nevím, s kým jsi takový potom, ty vole, musím říct cekře, ať se nikdo nevyskytuje. Nebo my je spíš. Tak, co tam máme za dotazy? Tak, Ornella mi za poslední roky hodně překvapila, je moc fajn. Děkuji. Mě teda překvapila s tím, jak umí vařit. Tohle je fakt super recept. Jo, to až si dáme nějakou battle vaření. No. A takovou jako přátelé. Tak to budeš koukat. Jestli nepojedete někam na společnou dovolenou. A to je food play. A tak můžeme. A nechcete se teď na tu dovolenou naší složení. Ale zase my máme ty děti, ještě by nám vzali zdarma. To je pravda, vy. Minimálně ty mít. Můžu taky pro zdarma. O, Orny, jak často pečeš? No, já každý týden třeba dvakrát. Jo. Jo, udělám třeba švestkový koláč a musím říct, že mě baví jako spíš to vařit, nebo jako to, a já už to mám takový v ruce, takže to mám rychle. A víc mi chutná to syrový těsto, než to pak upečený. Tak to jo. Já vůbec nepeču, že mají dítko nejde. Ale už to tam nevejde, takže teď bude dobrý, když... Ty, já jsem normálně mám sosalo, to bylo to normálně. Já když tě hubnu, se s ní úplně s tím břicho. Počkej, musíme to. Jo, hubnu to. Musíme vzít vajíčko. Vidět na konci živánku. Musíme si vzít vajíčko a potřít to samozřejmě. Mašlovačko. Celý? Jo, celý. To budeme mít ještě jedno. Tak nějaký dotazček? Směju se tady tomu, že je skvělý, jak to tady Ornella diriguje celý. Jo, víte, dobře. Tak, dál. Ornello, jen jsem ti chtěla říct, že ti lásku s Pepou přeju. Věřím, že se máte rádi a nevidím na tom nic divného. Tak musíš se mít rádi. Děkuji. Bylo na hlavu. Ale je pravda, že já bych jako z povinnosti s nikým nemohla být. Kdyby jsme měli 50 dětí a bych to necítila, tak prostě konec. Ale to jsme si řekli s Pepou už stokrát, takže... Žádný? Ne, vůbec nežádný. A mě to strašně rozčiluje. Ne, že bych chtěla nějakýho magora, to ne, to jsem taky zažila, ale tak trošičku. Jo, vím to i po těch stranách, protože oni budou pak krásně zlatý. Nemusíš jako úplně ze spodu, ale jako jenom ze zhora. Tam, kde je to vidět, prostě tady a po těch stranách. No a ono to bude mít pak takovou krásnou zlatou barvičku. No, takže nežádí, je to hrozný. No, tak co to máme dál? No, jsem tady za... To úplně soustředím, no. Tak já to... Kde máte děti? Já mám Krišpína nahoře, Mia je u Kuby a tvoje děti asi jdou na Pepa, ne? Jo, dvě jsou v postýlkách a Quentin asi bude za Kuku taky, takže jsou s Pepou doma. Otázka pro obě holky, co nejraději vaří, jedí a co od nich nejvíc milují jejich drahé polovičky. Tak já nevím, ale mě si všechno, že jsem božská. Ale mně přijde, že obě totiž jako hrozně rozmanitě jako vaříme, že? No, já si myslím, že my takže to strašně, všechno. Že je to strašně těžké říct, co je hrozně jako oblíbený recept, ale Pepa třeba ten konkrétně miluje českou kuchyni, prostě on je tak na tom... Vyrost, no a já jsem spíš jako taková, že si radši dám prostě takový ten dobře ochucený salát. Jo, takový ten rozmanitý, tak jakože... Jakože ovoce klidně i do toho. Ne, myslím jakože prostě je ty tam parmezán, ten správný dressing a tak, jakože Caesar, ale dobře udělaný. Jo, tak já salát takhle nenávidím. Protože... Ne, já nemyslím ty takový ty hnusný, sterilní, nemocniční. Ne, mě vůbec, mě nevypadí zeleně, já si přijel králík. Jo. A jako jim to. A jediný, co mi chutná, já jsem tak měla chutná, takovej ten český dressing, normálně ten ocet, cukr, sůl. Jo, já tomu říkám vodička, prostě jdu no. Jo, tak to mi volá kolem je. Dáš mi to číslo? Tak se za.